Čau, já jsem Olchič a rozhodl jsem se, že chci zažít něco random. Tak jsem se zbalil, zkusil vytáhnout Ježka z klece, rozloučil se, vrátil se pro roušky a jel. Jsem v Uherském Hradišti a přemýšlíme si vám jít na sever, anebo na západ. Hlasujte. Zdar. Jdeme na výlet. Takže jste zvolili sever, jedu na sever a teď mě zajímá, jestli mám je 30 anebo 60 km daleko. Pokud o tom chcete rozhodovat taky příště, tak mě sledujte na Instagramu. My se pomalu, ale jistě blížíme k cíli 60 km. Jsem zvědavý, jaké to bude, co tam vlastně bude. Takže vítám vás v Lipníku nad Bečvou, krásné město, hodně historický. Každopádně máme hlad, takže anketa. A zajímá mě, jestli máme jít do nejlepší restaurace, anebo nejhorší. Hlasujte. Odhlasovali jste, že mám jít do nejlepší, což jsem nečekal. Myslel jsem, že skončíme v nějakém pajzlu. Jdeme do penzion u Zámecké zahrady, do které se potom podíváme. A uvidíme, jak tam budou vařit. Doufám, že dobře. Mám hlad. Jdeme na to. Jsme v nejlepší restauraci, teda aspoň podle lidí a aspoň podle Google. Sice tak úplně nevypadá, ale pizza voní dobře. A chutná mega dobře, takže jsem spokojený. Dojíme a vyrážíme dál. No, právě se nacházíme v Zámecké zahradě, je krásná, opravdu krásná. Podíváme se na nějaká místa v okolí, co tady můžeme vlastně zažít, dáme nějakou anketu a uvidíme se zase dál. Jak podívejte se, jak je to prostě propojený, tady je strom. Tady je to propojený sem a tam je další strom a všude jsou stromy, je to cool, příroda je super. Ale teď mě zajímá, jestli máme jet na sever, anebo na západ. Rozhodni. Právě se rozhodli, že máme jet opět na sever, takže jedeme na sever, dal jsem anketu kolik kilometrů, to se rozvíjeme po cestě a teď GoPro. Nakonec vyhrálo 60 kilometrů, no a tak jsme jeli. Potkali jsme kravičky. Udělali menší nákup, no a nakonec dojeli do cíle. Kde nic, tu nic. Každopádně my se porozlídneme po okolí, podíváme se, kde co je. Třeba něco zajímavého najdeme, já doufám. Je to fajn tady takhle se podívat po republice, protože zjistíte, že vlastně to nejsou jenom velká města, ale jsou to malé vesničky, které jsou různě schované a je tam strašně málo lidí, nemají tady skoro žádné obchody, je to zajímavé. Určitě si někam vyjeďte, poznáte, že svět není jenom Praha, Brno, Ostrava, ale že fakt jako se ta republika skládá fakt z takových malých dílčích vesniček, obcí. Minimálně tady fakt krásný vzduch, jako bomba. Zkusíme najít určitě dneska nebo zítra něco na koupání, třeba jaký vodopád, to by byla pecka. Pojďte s námi. Je tady pohoda, je tady fakt krásně. Přehrada, Kunštberg, nevím, jak se tomu říká. Každopádně posouváme se dál. Je to zatím zajímavá cesta, nikdy jsem tady nebyl, na většině míst dnes jsme dneska byli, jsem nebyl. A hlavně ta příroda. Den pomalu končí a my nevíme, kde budeme spát. To rozhodnete vy. Mě zajímá mě, jestli si máme vzít hotel, anebo máme přespat někde venku. Je to na vás. Bohužel, v hotelu nespíme, takže musíme najít někde nějaký místo venku. Zvolili jsme teda tuhle cestu, nebyl tady zákaz vjezdu, je to taková polňačka, vůbec nevím kam vede. Nakonec vedla na nejvyšší kopec v okolí se super výhledem a západem slunce v zádech. Tady jdu postavit stan a bude to super easy. What? Tam když se zítra probudíme, tak tam jde sluníčko, bude to nádhera, stan stojí. Jdeme hledat dřevo a dáme si něco na ohni. Dívej, mě to tady chcela. Dívejte, že řekne Gouda, vole. Můžete být na nějakým super luxusním hotelu, a bude to boží. A nebo vám stačí tady klobáska s Goudou, s houskou, je vám teplo, ptáci zpívají. Je to vždycky jenom na vás. Reálně, co potřebujete víc, no. Jako, je fakt pohoda. Jsem rád, že jsme jeli. To mega random, jsem zvědavý, kam půjdem zítra, co se bude dít, ale jako tohle místo. Zdarec. Na druhý den jsem si přivstal, abych viděl východ slunce. A bylo to boží. V životě jsem hodně východu slunce neviděl, protože jsem hodně spáč, každopádně tohle bylo super, cítím se úplně fajn.
a je čas na další anketu. Kam mám jít? Do vodopádu anebo do lomu? Na snídaní, jedině to fíka, dejte mi vědět, jestli máte rádi taky to fíka. My se teď přesouváme k nějakému vodopádu, kde si vyzkouším, jestli ta voda je pořád studená, myslím, že ta přírodní by mohla, takže směr vodopád. Takže 11 týden. Tak jo, mějte se hezky. Taky. Tak, stopaři jsme vzali, dobrý skutek splněn, jedeme dál. GoPro. Tenhle vodopád nevypadá úplně, že bych si do něj mohl vlézt, nebo můžu, ale asi by mě to nepokrylo vodou. Každopádně nahoře ještě jeden vodopád, dáme anketu, jestli tam půjdeme pěšky, anebo půjdeme busem. A zajímá mě, jestli tam máme jít busem, anebo máme jít pěšky. A samozřejmě jste vybrali, že máme jít pěšky, tak jsme se vydali hledat vodopády. Tak tady, to asi taky nepůjde. Jdeme dál. Nakonec jsem byl rád, že jsme šli pěšky, protože ta příroda a ty vodopády stálo za to. A ta voda, jak byla čistá, naprostá paráda. Vyhlížel jsem vodopád, kam bych mohl vlézt. Všechny byly krásné, ale žádný ideální. Tak jsme museli jít dál. Až nakonec jsme jeden našli, ale cesta k němu byla fakt náročná. Cíl dosažen, jsme tady. Krásný vodopád, moc se mi tady líbí. Jdu na to, těším se. Voda je ledová, tak jak má být. Nádech, výdech a jde se na to. No, voda byla hodně studená, až takhle jsem to nečekal. Zajímavá zkušenost, bál jsem, že spadne kamen, vy to nedělejte, je to nebezpečný, rozhodně ne tady. Já jsem s to užil, díky, že jste mě poslali pod vodopád. No, a jdeme zase jinam. Děkujem firmě Fitness for You, protože bez nich bychom umřeli hlady. Pořízení bylo taky postaráno a ta příroda, ta byla fakt boží. Ale je čas posunout se zase dál. Chceme jet na jich a jestli máme 40 anebo 80 km. Prostě nevíte, kam jedete, někam teď prostě jedeme a uvidíme, co tam bude. A v anketě vyhrálo 80. A jako nic tady velice není, takže nás napadlo, že uděláme anketu. Jestli máme dneska ještě něco zažít, anebo už si najít místo na spaní a jít pomalu spát. Samozřejmě jste chtěli, ať něco ještě zažijem, takže jsme se vydali opět na cestu. No a jelikož jsme smrděli, tak jsme potřebovali najít nějakou vodu. Takže jsme našli lom, vypadá to tady super, voda je úplně super fresh. Všichni napište RIP drone do komentáře, protože prostě z nějakého důvodu nefunguje. Jdeme hledat místo, máme napísaný výborný menu. Tam najdeme něco, dneska třeba se západem slunka, bylo by to super. Tak pojďme. Našli jsme úplně na poslední chvíli boží place, máme tady západ slunka. A máme tady takovou skálu, boží místo. Sehnali jsme dřevo. A jdeme vařit. Tak to bylo rychlý. Tak je po mikině. Tohle se zatím krásně dělá. Hrubé. A zdraví kámo. Snídaně. O, banánkový rohlík. Ještě bych ale něco dneska podniknul. Půjdeme na jich a jestli máme jít do Zámecké zahrady v Kroměříži, anebo máme jít do Kudovického lomu a dát si pohodu. Je to na vás. Rozhodli jste lom? Tak jedeme. Nacházíme se v Kudovickém lomu. Nikdo tady není, je tady úplně krásná příroda, musíte se tady udržovat pořádek, jsou tady spousta druhů zvířat. A ta voda, to je něco neskutečného. Podívejte se sami. Je to prostě fajn se zastavit z toho denního ruchu, nakrmit třeba ryby a pořádně si odpočinout. Jdeme do vody.
jedeme dál. No a věc poslední, co dneska zažijem, tak jsou motokáry, o těch jste nerozhodli vy, ale řekli jsme si, že si o něčem rozhodneme aspoň my. A jdeme na to. Tak tohle jsem si mega užil. Díky všem, co jste hlasovali, protože jste nám udělali super výlet, který byl fakt random a to jsem chtěl. Podívali jsme se na super místa, byli jsme v přírodě a to doporučuju každému. Dej odběr, like, pokud chceš nějaký supláče, tak na fitnessforu použij kód OLCHYS10. Vidíme se příště a nezapomeňte, že život máte jenom jeden. Čau.